Dámy a pánové, naším dalším hostem je Matyáš Řezníček. Matyáš Řezníček, kdybyste to náhodou nevěděli, je mladý český herec, člen činohry Národního divadla, nedávno tady měl takový film Hranice lásky, nebo jak se to jmenuje, že jo? Hranice lásky. To ano. Si probereme potom. Dobře. Nejdřív by mě zajímalo, co si myslíte o Elonovi. Jo, já jsem trochu doufal, že se mě na to zeptáte, já jsem tady poslouchal vzadu a já na to mám spoustu názorů teda. Spousty, ne, ale no. Myslel na tu jeho chytrost, jako inteligenci. Já myslím, že já nevím, jestli on je úplně chytrej. Ale jako určitě je chytrej, ale myslím, že to je spíš nějaká jako schopnost pohybovat se v tom biznise, což podle mě se nerovná jako ale chytrost. On jako, jak jistě víte, tak se v kódu dobře vyzná, protože to jo, dělal a na jo. PayPalu byl jeden ze dvou, co to dělali. Jo. Ne, jako určitě je inteligentní. Ne, já nemám rád tohle český, no dobrý jako, ale... Ne, to ne, tak... Mně spíš, jako mě třeba přijde spíš strašidelný, že má jeden člověk takovou moc, že může zaplevelit vesmír družicema. To je? No, a že vlastně... To není moc, to je výsledek komerčního působy. Ano, ano. Že si to může dovolit. Přesně tak. Koupit, no. Světlana si dá sushi, on si dá vesmír, no. No? Já si myslím, že on je trošku asociální. To je možná, tak on je, oni říkají, že on je nějak něco, no. Co, řekněte to, je asociální. To ne, podívejte, jemu například, pokud jde o ty zaměstnance, tak ty tam s ním držej dobře. To není asociální, on má takový svět. Ne, počkejte, já se teď budu na Matyášovi. Tam už jsme to probrali. Totiž u Matyáše vím, jakou má zábavu, vy si doma pájíte, že jo? Ano. To mě dojalo úplně. Jo, a vy taky? Nebo... Ne, já jsem hrozně nešikovnej, ale měl jsem pájku i cín kdysi, protože jaksi v komunismu to byla jedna z možností si zkusit něco vytvořit, což se mi nedařilo, ale koukal jsem, že vy v tom jako jste pořád aktivní, což je krásný. No. A co si tak jako vytváříte? No tak různý věci, no, ale tak tam nejde jako čistě to pájení, to není zase tak složitý. To no já myslím, pájení že byste ne. Se naučil, ne, že jo. To si člověk párkrát zkusí. Namáčel do kalafuny nebo čeho, no, že jo. To je taková čistě fakt jenom manuální. Já mám pájku pořád velmi dobrou. No, tam jde spíš vlastně o to jako přesně no, jako ale co vymýšlet si teda, nějakým způsobem. No co obvody. Si vymýšlíte? No proto jste k tomu Elonovi takový, vy jste vlastně z kolega, že jo, z Přesně. Takže tam je ten profesní takový náhled. A co si teda děláte vy? Tak teď v současné chvíli mě baví zkoumat obvody různých hudebních nástrojů, jako elektronických hudebních nástrojů. A pak tak nějak hrát, no. Ale jako na tu hudbu nejsem tak šikovný, jako na to pájení, takže... No ale jinak, tak vyhrajete v Národním 7 let, nebo jak dlouho? Mm. No a teď jsem měl ten film Hranice lásky. Mm. Já jsem viděl jenom trailer, nebo to je nepřetržitá milovačka. Ono to tak vypadá z toho traileru, ale... No ne, vypadá, ten trailer je jenom tohle. No. To je pro no, mě no, jako zrcující, no. Jo, ten trailer je takovej, ale vlastně, jako když se člověk podívá na ten film, tak já si nemyslím, že to je tak... No to já se ani nemusím ani dívat. Že člověk, který jako je zvyklý na sledovat nějakou přesně produkci streamovacích služeb dnešních, tak nemůže být z toho nějak ne, šokovaný. Já tam mám jiný trauma, že já to nikdy neměl, jako. Já nikdy neměl, milosti. Ani ve filmu? No takhle, jestli myslíte, že jsem ani v soukromém životě neměl... Takhle, to vám musím říct, tak v prděli zase nejsem. V soukromém životě jsem měl dvě, ale tam jako ve filmu... No ve filmu ne. A to jste neměl opravdu, jo? Vy se tváříte jako... Ne, já jsem měl pocit, že se to jako někomu moc nevyhne, že... No nevyhne, mně no. Se to ale krásně vyhlo. Jo, to je smůla. A já to tady vždycky říkám. Můžu se napít. Můžete, no. Ale tak vy v tomhle věku a takovejhle trailer, to je nesnesitelný. Já to tady říkal už někdy. Já měl znásilnění s manželkou. Mm. Divný, ne? Mm. Která vás ještě buzeruje, jaký máte znásilňovat. A pak jsem... Jednou si jako dopínal kalhoty, když jsem vyšel z boudy a přede mnou vyšla taková Romka. A to bylo všechno.
A tady to taky, to je třeba 5 scén, podle mě. 5 scén? Jste tam měl, jo? No. 5, 6. No vy ani nevíte, kolik. Tak, ne, jako nepočítal jsem to, abych se přiznal, ale jako není jich tam tolik. Není, no 5, 6 stačí. Jo, a něco jste tam říkal, nebo byly jenom milovačky mlčenlivý? Ne, no, u většiny, tam je to hodně, právě ten film vypadá jako, že to je hodně o té nahotě, jako o tom, jak ty... No, jak jsem viděl ten trailer, sex, tak nebo tak, ale tam je právě spíše to o tom, jak ty lidi umějí o tom sexu mluvit. Jo, jsou otevřený. Jo. Takže jako, samozřejmě, když je to jako přímo, jako v tom, jako... Prosím vás, opatrně s těma. Hlavně s těma gestama opatrně. Tam jste od nevhodnosti takovýhle kousek. A neříkejte některý jednoduchý zájmena. Ne, tak když jste přímo v té situaci, jste asi chtěl říct. Přesně tak. Ano. Tak tam se toho tolik neřekne, nebo jsou to spíš takový... Výkřiky jenom, nebo tak. Ano, řekněme, no. Se mnou mluvíte jako s takovým 13-letým... Ne, tak já mám o sexu určitou představu, mám. Jo. Mám 4 děti, takže jsem něco zaslech, ale... na druhou stranu, tohle je pro mě úplně španělská vesnice a ještě, když je to takhle multiplikovaný, bych řekl, ten sex. Ten film je o tom hodně, ne? No, jako myslíte o tom... Ten váš film. Teď nevím, jestli myslíte o sexu. Lásky. Ano, o sexu nebo o multiplikovaném sexu? To na to vůbec nejsem připraven. Já myslel jako o sexu, že tam je z mnoha pohledů jaksi, nebo že to je hlavní obsah toho problému tam. Je, ale jako je to tam, určitě je to hlavní obsah toho problému, ale myslím, že ten film je spíš o nějaký otevřenosti ve vztazích a ten jo, sex... Jo, tak dobrý, to mě nezajímá. Mě zajímá ten sex, že o čem to je dál dobře, ale mě zajímá to, co mě jaksi nebylo dopřáno. To bylo hlavně s Hankou Wagnerovou teda, jo? Ano. Proč to říkáte? Ano. Ano. No, ano. Radostně. Ne. A myslíte, že jí to bavilo? On vám to závidí normálně. Co? Je to pravda. Na každém vidí, že závidí. A... Já myslím, že jí bavilo vytvářet kvalitní film. Nevytvářet, mě zajímá jako... Vy furt utíkáte k těm intelektuálním výrazům. Mě zajímá taková prostá věc, jako je ten sex. To znamená, vy jste ráno přišli na natáčení. Ano. A celý den se točil sex, ne? Někdy. Asi tam byly takový dny, ano. No, to určitě. Ano. Protože... Ano. Čili, tak jak jste se na to ráno připravoval? Tak asi jako na každý jiný den podíval jsem se na scénář. Tak, jste si ráno čet scénář? Četl jsem si třeba ráno scénář, abychom... A proč si kvůli sexu čtete scénář? V těchto scénách tolik toho textu třeba není. No to se chtěl, ale jsou vzdechy, ne? Je tam spoustu třeba scénických poznámek, že jo? A taky nějaká... No tak dobře. Základní emoce, člověk musí vědět, kde se v tom příběhu vyskytuje. No tak jasně, jestli to je ta čajo, tohle je ten ohnivej moment a tak, ano, jo. A pak jsme tam prostě přišli Ne, počkejte. A už jste tam, mě zajímá to ráno doma ještě. Jo. Takže... A ono hlavně je krátký, protože... Že ne, počkejte, moment. Vy jste ráno vstal a neříkejte, že ještě v pyžamu jste si čes scénář, to jako ne. Spíš večer předtím, to máte pravdu. No ale já se ptal ráno. Ano. Ráno, tak ráno. To je 10 něco... minut, protože vyzvedávají člověka v 6.20 a já nedokážu stát dřív než v 6. No to já bych asi, kdybych měl takovou scénu, bych stál brzo. Je otázka, jestli bych vůbec usnul. Já bych byl jak na drátkách. Tak zítra, Honzo. No, ale tak po měsíci už vyznuděnej, prostě věčně se válející v herectví. Takže vy jste stál 10 minut předtím, jo? To se mi zdá málo trošku. Vyčistil jsem si zuby, vyzvedli mě. Tam většinou na place byla šampon, vlasy, jo? To, a taky sprcha, taky samozřejmě, jo. Ano. No. Taková prostě povinná. No tak 10 minut na tohle všechno je málo, ne? Když mám sexuální scény, tak bych se měl díl. Ale jste to měl nejenom s Hankou, že jo? Ale jste tam měl ještě další partnerky, ne? Kolik jste jich tam měl?
Čtyři. Si myslím. Ale čtyři, no. No někdo chytne roli, ale. Jste tam měl čtyři, čili byste se ráno podíval, s kterou tu dneska je. A v soukromí to máte jak? V soukromí mám taky, mám partnerku. Tři partnerky? Ne, mám partnerku. Já jsem chtěl říct přítelkyni, partnerku. Kdybyste řekl přítel a partnerku, jsem říkal. Jo, to tak. Ale, v soukromí ale mám tři a ve filmu čtyři, no. Ale jde to, jako. Ne, tak mě zajímalo, jestli někdy je dobrý, když člověk nemá tu partnerku, nebo je v takový mezidobí, protože v tom hereckém stvárnění to může být pak zajímavý, jako. Asi jo. Ale zároveň jako ten film je opravdu o vztahu, takže já si myslím, že to, že jsem ne, to určitě. V chvíli byl ve vztahu, jako nebylo. Ne, to ne, to já jenom tak jsem se ptal. Tak to víte, pro mě je to jako opravdu něco, co si neumím představit. No a měl jste s některou takový trošku problém, jako? Ne. Žádnou? Ne. Všechny čtyři bez vás, jako? Mm-hmm. A vy jste se jich ptal někdy, jestli je to dobrý, nebo tak? No tak samozřejmě. Jo. No, tak... A jak jste se jich ptal, jako když jste to do toho chtěli, bylo to dobrý, jako, nebo? Ano, jo, nevadilo ti, když jsem udělal tohle, nevadí ti tohle. Jo, vy jste se ptal potom až, aha. No ne, tak předtím jsme se, tak byla ta zkouška, kde přesně jako vlastně, že jsme šetřili těma reálnýma kontaktama a tam ale jsem se mohl ptát, jestli jako třeba... Nebude ti vadit, když tady... Ona se mohla ptát mě. Jako ten souhlas obou strany tam je důležitý. Tam byl, pak se to jelo na ostro. A už jsme věděli, kde jsou ty hranice. No a pak jste si to ověřil, třeba bylo to takhle dobrý, jako vyhovovalo to. No. Jo. No. No a tak někdy člověk improvizuje, zkusil jste něco? Maličkosti, no. Maličkosti. Tak to je jasný, že nic je bez... Co je, vám je zima, nebo co? A tak se trochu stydím. Jste se začal? No tak dobře, tak já... Ne, tak celkem jste mě uspokojil těma... To víte, vidět vám to nepřestanu, že jo? Jo. No. Je to práce, ale je to... Neříkejte to, že to je práce. Ale je to tak, je to ale tak. Ale já hrál pohraničníky a kvíle kraviny, ale... Je to práce, ale jaká práce, je to nádherná práce. No a já v tom oboru dělal úplně jinou práci, že jo. No, já maličkosti, ale improvizovat. No, to by mě zrovna bavilo. To... Myslím si, že bych tam byl docela dobrý. A třeba vás to ještě potká třeba? Myslíte, že mě to ještě potká? Jestli aha, potom na takhle toužíte. To leda v hororu, ale ne? Na Matyáši, co potká vás? Herecky? Dneska... Pak, jako myslím, co máte už ve výhledu? Tak v divadle to máte asi naplánovaný už, ne? Ano, dneska jsme zrovna měli generálku, zítra máme veřejnou generálku, představení Hordubal, dramatizace Karla Čapka, režíruje to Michal Vajdíčka a pozítří máme premiéru. V Národním divadle nechají někoho, kdo má chvíle role, vůbec opůsobit. Je to jako zajímavé, jste takový vyžírka vlastně, jako. Jste v Národním, tady čtyři holky, jako takový sexuální vztahy a tak. A pak jsou lidi jako já, bez angažmá, co měli pár pohraničníků. A vy jste měl určitě krásný role, ne? No já vám říkám, že milostnou scénu jsem nikdy neměl, kromě znásilňovačky Ivanky. No. Jsme se ještě pohádali, ve mě kopla. Musel jsem jí vysvětlit, že to není ani reálný, že? Ale je otázka, jak by to dopadlo reálně. Možná nepřemohl, že jo? A já bych si hlavně na znásilnění asi nevybral ani. Ne, já myslím, že bych si řekl, ta je zdatná, nechám přejít, až bude někdo menší a takový slabší, no. Ne, tak proto, jako já to upřímně tady přiznávám, to takový moje trauma, ta herecká kariéra v tomhle, to je chudoba u mě, no. Jako vrchol je Debilní princ a takový, no. Tak vám přeju hodně štěstí. Mě už nepřejte. Já už štěstí nescháním, to je hotový, ale... Tohle to proto mě zajímá. Tak to takovouhle roli málo kdo z herců má.
Já myslím, že já právě jako vlastně v každém filmu jsou nějaký milostné scény. Těch jsou. Je strašně moc. A vy je vyžerete a jdete do Národního. Matyáš Řezniček.